Družina podpořila řídnoucí řady gardistů při bitvě o barikádu. Nyní se z ulic ozývají vyděšené výkřiky obyvatel a zvuky boje. Sledujete druhou epizodu kampaně Nový nepřítel. Chvíli, kdy Kirael bodne holí do kamenné dlažby a vypustí auru proti temnotě. A vlastně Borgaš s Ruprechtem si stoupnete do těch průlomů a teď se snažíte bránit těm prokletým, kteří na vás útočí. Tak oni se začnou stahovat. To, když se začnou stahovat, tak opravdu z té brány uslyšíte: dostali se do města přes řeku! A asi o 4 vteřiny později. Jsou v přívodí, což je 1/4. A asi o 4 vteřiny později. Jsou v docích, ve slaných docích! A začnou se ozývat prostě dohromady asi 2-3 hlasy o 3 místech, kde se asi nějaká část těch prokletých dostala přes tu svatou řeku, která vlastně byla stvořitelem posvěcená tak, aby se přes ní nikdo dostat nemohl, tak teďkon nejspíš nějaký skupinky se staly skrz. Nicméně tady u té bariéry se stahujou. Kapitán se na vás otáčí. Půjdete do města, já tady bráním něco a budu se stahovat zpátky. Kolik mužů zbylo? No asi 25. 20, no. Stačí ti 10. Dobrá. Jsem můj ukrat. OK, bereme. My je zastavíme na hlavní ulici, zkuste se podívat do města, jak to vypadá. OK. My ubráníme, kdo se snad nám dorazí na pomoc. Hoši, jste v pořádku? Já jdu k němu. Aha, já začínám léčit. A vojáci teda počkej, tak nejdřív si to rozmyslím, to léčení ještě. Já jdu k němu, chytnu ho, vezmu do té díry a ukážu mu, že se tam stahuje asi 300 těch lidí. Utekli, jsme v pořádku, jdeme. Jsi zraněný. A vylečím ti, pozor. 3 životy. Rubech, chcem. Vidíš tam těch asi 300 hlav. Utíkají odsud teď momentálně, protože tady je ta bariéra. Máš pocit, že tam zůstanou? Slané matky všech moří, říct to je hromady chlapů. Dětí a žen, že? Ještě k tomu, jestli ty na nás zaútočí, no tak to jsme úplně v hajzlu. A myslíš si, že tady těch 10 mužů s tím kapitánem stačí? No tak ty by měli jenom malej místo nebo držet bránu, aspoň chvilku by to mohli udržet, ne? Svatý doky, bořej tam baráky! Lidi, pomozte někdo! Jsou tam civilisti, jsou tam civilisti! Ale musíme počkat, Borgaš chce ukázat, že měl pravdu. Musíme vydržet. 3. Já se tady snížím životy města. OK, a my, já normálně mávnu tady na ty vojáky, zeberu jich třeba těch 10 nebo 15, mojich nechám to jedno prostě. Hele chlapi, ty a tamten, všichni, co jste vlevo, jdeme! A vyrážíme, a ta bublina ještě jde se mnou, ještě se mnou chvíli půjde. Jasně, vyrážíš do jedné z těch čtvrtí, která je v tomto ohrožena. No hlavní branu dovnitř, a dál to neznám. Já neznám vlastně to město. Tak. Doky. Jasně, hele, to, co křičeli, tak vypadá to, že svatý doky a přívodí, prostě, což jsou, jak říkám, 2/4 tady toho města, tak zřejmě tam odsaď se vozívají i nějaký hlasy. Kapitán se stahuje vlastně na hlavní ulici, to znamená to město, že má nějakou řeku a pak směrem do středu vedou ulice, jedna je hlavní, tak tam teda říkal, že se bude bránit. Zbytek města teď v tuhle chvíli je zjevně tak přepadený. Dobře, ty vyrážíš teda do doků s těma 10 chlapama asi. Mm-hmm. Co vy dva? Jdete s ním nebo jdete řešit něco jiného? To přece ho tam nemůžeme nechat, tyjo, teď je to blázen. Teďka najednou... Před chvilkou se krčil tamhle za vojákama a teď najednou prostě všechno zvládne. Když se tam na něho navalí nemrtvý, tak... Hele, no tak, Borgaši, přece nemůžeme přijít od dalšího kamaráda. Já čekám.
Když si čekáš, že se ti omluvím, tak tam budeš stát. Čekám, až odejde. No, odešel. On běží prostě. Vzal si tu hůl a prostě. No, jasně, vzal si hůl, vojáci běží za ním, on běží na ty doky. Tak já čekám chvilku, dělám se do té díry, co dělají ti ostatní. Dobrá, Duprech čeká s Burgašem. No jasně, já se tady snažím nějak jako rozjímat, přesvědčit, něco s tím jako udělat. Zdá se, že se většina z nich stáhla za most. Na druhou stranu. Opravdu, ve chvíli, kdy se začalo ozývat, že jsou ve městě, tak asi máš pocit teď, když na to koukáš chvíli, že to ani nebude tou aurou za stolik. Že vypadá to, že Kirale je zastavil na těch pár okamžiků, ale máš pocit, že ve chvíli, kdyby spadla, tak oni budou pokračovat dál. Teď to opravdu vypadá, jak kdyby spořádaně ustupovali zpátky za řeku. Kdyby to bylo plánované. Skoro to tak vypadá. Jdem. Tak jo. Chlapi, hodně štěstí, držte se! A běžíte za ním nebo na druhou stranu? Za ním. Dobrá. Ale dobíháte Kirala. Bíháte do těch doků. Tam jsou, oni to tam mají, moc to jmenuje doky, ale ve skutečnosti tam jsou tři sklady a pak normálně obytní domy. A skutečně je venku chaos. Pobíhají tam lidi a nejhorší na tom je, že jak jsou ty prokletí, jak jste poznali teď na tom mostě, tak tady vypadají patrně stejně, protože je nedokážete úplně na první pohled rozeznat od lidí. Přibíháte k situaci, kdy vlastně na jedné straně řeky se normálně dali prkna, jako dlouhý prkna přes řeku, přes který teď prostě nějakým způsobem ručkuje a přechází, ty poznáte, je to zhruba třeba 20 těch prokletejch, ale v ulici jsou třeba další tři vesničani, teď to budu takhle nazývat, protože nevíte, kdo je kdo, který prostě vysekávají sekerama do dveří díru a snaží se dostat dovnitř. Na druhé straně ve vedlejším baráku jsou rozražené dveře a nějaký dva vesničani vynášejí normálně velkou skříň a jdou s tím někam prostě do ulice. A uprostřed toho je zhruba dalších 6 lidí, kteří na sebe jako koukají. Někteří z nich drží nože, někteří z nich drží sekáčky třeba na maso a tak jako se pozorujou. Pak jeden se začne utíkat. A do tohohle přicházíte. Důležité ale je, že tam teda se dávají prkna a na druhé straně řeky už tam teda asi byli, tak přechází další přímo do ulic. Vypadá, že ty vesničani taky sami nevědějí, kdo je kdo. Bariéra ještě drží? Tvoje ano. A já díky tomu cítím, protože ty jsi říkal, že cítím z nich jakoby nějakou energii a tak dále. Takže já díky té bariéře ucítím, kdo z těch lidí, kdo je v bariéře, je takový anebo takový. Můžeš se na to hodit. Tak si na to hodím. A bude to nejspíš na to moje prosby. To je 8. Dobrá, co zatím děláte vy? Hele, Burgaši, to bychom měli nějak jako zastavit, ne? Ty prkna. Děláme to tak. Vem si ty lidi, řeš ty domy a já půjdu rychle k té řece, než se král rozhodne, co bude dělat. Dobrý, hele, a potkáme se kde? Tady? Jo, tak má furt tu bariéru, takže k němu moc nemůžu, takže musíme to nějak vymyslet, ale nemáme čas moc rozmýšlet. Já jdu k těm prknům a ty řeš ty domy. Jasný, jo, řeš domy. Jdu na to, hodně štěstí, bracho. Taky. Dobrá, tak postupně. Ty přicházíš, ta aura obemkne všechny ty vesničany, nebo ne všechny, ale některý z nich. Máš pocit, že tady, že víš, že tam jsou. Některý ho poznáš, třeba jich tam třeba dohromady 10, se tam tak různě mrcasej. Tak dva dokážeš určit a pak máš pocit, že tam jsou další dva, ale nevíš úplně přesně kdo. Ale dva jsi schopný jakoby teď konkrétně určit. Okay. Oni do toho města se dostávají po těch prknech přes tu řeku. Tady, to je ten hlavní, vypadá, jakoby ten breaching point. Okay. Chlapi, k těm prknům, běžte, braňte! Poštu tam ty vojáky. Sám vyrazím jakoby k těm dvou, co dokážu identifikovat, protože já tím, že poznám ty, co jsou už vevnitř, tak budu řešit ty, co jsou vevnitř. A ti, ať drží ty, že jo, které nemusí poznávat. A po cestě k němu, možná i obětuju útok, prostě, a chtěl bych se podívat, jsme v docích. A jestli si dobře pamatuju, tak vlastně zámostí má sice řeku, ale po levé straně by měla být už i moře dokonce. Je tam loď teoreticky nějaká jako útěková, kdyby bylo nejhůř? Jo. Takže stojí tam nějaká loď. Dobře zapamatuju, kde ta loď je a jestli je přivázaná a tak dále. A budu na ní myslet, že teda máme když tak útěkovou loď, kdyby město padlo. Protože to, co se teďka děje a to, co já vím z minulosti, že se děje, tak mám trošičku strach, že město padne. Dobrá, tím pádem loď tam je a máš pocit, že by se na ní vešlo docela dost lidí. Co ty teď? Ty přibíháš k těm prknům jako první. Tak já zvedu vody ty prkna.
Hele, stojí na nich dva a jeden stojí ještě před nima a vypadá to, že z těch bude chtít řešit. Ok, znamená chargeu, zkusím ho odrazit přes si atletiku. Chci si dát nevýhodu k tomu, aby si stihl i rovnou řešit prkna, nebo to necháš do dalšího kola? Jo, můžem. Dobrá, tak s nevýhodou útoč. Já nechci útočit, já chci odrazit jako atletiku. Dobře, atletiku můžeš, já si budu házet taky. To máme přesně... 18. Já hodil hodně. Já vím. Já mám 3. Je míň, že? Je to trochu míň. Hele, prostě rozhod se zběžet, běžíš, přemátejš tu sekeru, dobíháš k němu, narážíš ho tak hezky ze spoda. Až jak jsi menší, tak máš ten dobrý, tak budeš takhle ze spoda, že ho na hruď. On vezme a v malým obloučku padá do té řeky. A když tam spadne, tak se jenom vidíš syčení. Zvedne se dým. A... Ty jsi ještě uprken a ty ještě můžeš řešit taky s nevýhodou, ale ještě protože jsi to dal dohromady, tak můžeš ještě něco udělat. Jo, já se chci zeptat, jak jsou ty prkna široké po té řeše, nebo kolik tam je? Ale jsou tam třeba 3 a jsou takhle široký. Jsou tam jenom 3? Třeba jako ten stůl, no. Jo, jsou 3 teda a... Mhm, jo. Ok, a jsou to jako nějaké bytelné prkna? Jo, vypadá to. A na těch prknech jsou teda lidi? Přechází po nich dohromady třeba 4-5 prokletých. Jo. Tak já nebudu řešit ty prkna, ale vezmu to sekeru a to čepelí začnu stříkat vodu okolo. Ale ta řeka je v tuhle chvíli něco vejš, to znamená, ty by se musel být jít níž, protože ono je to vybudovaný i proti povodním nějakým případným. To znamená, jakoby ty si na tu vodu nedošáhneš. Ok, v tom případě, jestli to tak, tak normálně budu řešit ty prkna, budu chtít prostě svrhnout ty prkna. Dobře, máš nějakou mechaniku? Mám mechaniku. Tak si jedna mechaniku. Já mám mechaniku. Oh, sakra. Nemám mechaniku. To byla jiná postava. A? Takže to uděláme jinak a to budu řešit silou ty prkna. Dobrá, tak je zkus prostě převrhnout. Jo. Já si teda budu házet taky. Co je 10 na kostce a plus 5, takže 15. Atletika? A plus 4. Jestli budeme teda brát atletiku k tomu, no. Takže jo, 19. To je 19. Hele, Borgaš je napumpovaný. Když se na něj chce koukáte, vidíte už od té doby, co jste se rozhodli, že neustoupíte, takže to v něm kypí. Teď prostě přibíhá, ver ho tou sekerou, on v tom oblohu padá na té řeky, syčení dým, okamžitě chyně domů, bere ty prkna a co s ním lomcovat a vyklopí prostě tam ty dva lidi, kteří se snaží prostě nějak tak udržet. Jedno prkno, normálně zvrhneš tomu jako úplně dolů, zbývají prostě poslední dvě. Ale na druhé straně tam někdo nese další, ale teď v tuhle chvíli si zastavil minimálně část těch lidí, co přicházejí. Ty přibíháš k těm dveřím. Tam jsou dva. Jsou tam dva, jak říkám, vesničani, nepoznáš, a sekerama prostě mlátí do dveří. A teď vedle tebe ještě tam jsou další dva, který odnášejí nějakou skříň, komodu prostě. Co děláš? Hej chlapi, co to děláte? Zachraňujem naše materiály! A utíkaj pryč. Aspoň mluví. Mluví. Takhle, honem! Dobrý, nesu to, co dál? Ok, rozlížím se, kde jsou jako... Tak ty jsou v pohodě, ok, to jsou normální. Kde jsou další? Se rozlínu ještě jak třeba vedlejší vchod nebo něco takového. Hele, jak říkám, dva co odnášeli skříň, dva co mlátí do dveří a dalších 6 co tam na sebe čumí a tam teď stojí král ještě. Jasně, tak běžím za těma 6. Tam je král, ne? U nich nějaký. Ano. Dobře, takhle, jenom rychlým bokem kouknu, Borgáš, ten to tam prostě nám rozjíždí hrozitánský peklo, říká, jo, ten je v pohodě, ten to zvládne, kurňa, to je chlapák. A brknu tam, jo, jdu tam, jdu za Királem, jak tam řeší ty ostatní. Mm-hmm. Tak, vy teď jste vlastně u té skupiny 6 lidí, kde na sebe koukají. On je prokletej! A ten druhý říká, ne, on je prokletej! On na nás zautočil, já viděl jeho, jak zautočil! Udržej ty řekáčky, úplně zmatený. Mm-hmm. A já teda vím dva, co jsou prokletí. O dvou to víš určitě. A jsou to z těch 6? Jo. A já vlastně, když tam přicházím a mám stále tu bariéru, je tam vidět prostě ta aura a všechno, tak prostě jenom přijdu. Oni by teda měli vědět, nebo měli by asi tušit, že vím, co říkám. Normálně přijdu, jak po sobě řvou, prokleté bestie! A fláknu jednomu holí, normálně tomu, o kterém vím, že teda je prokletý. Aha. 11. Plus 1. Dobrá, normálně vezmeš tu hůl. Prorazíš mu prostě tím, ono to posvátný dřevo, že jo, je tam kouzelný. Prorazíš tady v uchu díru, promáčkneš prostě všechno, co tam je, zase vystříkne všechno, teď on se začne krácet k zemi. A ti ostatní, a začnou utíkat pryč, včetně teda toho druhého, kterým víš, že... Ruprechte! A ukazuju mu na záda. Tak. Můžu mi jenom vysnout k tomu? Ta bariéra ten noty nemá fungovat tak, že by se tam neměli dostat k němu do té bariéry, lidi? No, on do nich vlezl sám. Jo, já nemůžu vytláčet, no. Tak jak jsme to dělávali. Oni nemůžou k němu, ale on si do nich vlezl sám, že jo? Tak, ještě si tam projde kam chce, ale oni nesmí, když chcou. Jo, oni na ní nemohli. Jasně.
Tak, jedeš ty každopádně. Ale přebíhají prkna, jsou teď jako u tebe, pokud... Je tam ti, kde se chlapuješ teda mimochodem, jo, měli by tam být někde. Jo, vlastně přibíhají pomoc, no, tu ta chvíli. To znamená, budeš pokračovat se schozování prken. Napřed ještě jednou. Jo. To už není 19, ale je to jenom 14. Hele, stačí to? No, oni ti dají začnou pomáhat ty gardisti, někteří ti jdou jakoby dají kopí nad hlavu, někteří ti začnou pomáhat to sundávat, nicméně jeden se dostane a zautočí na tebe jenom jednou. Bez aktivního, protože aktivní, přibíhá asi, jo, asi bez aktivního. Je to za 9. Mám taky. Máš ne, pas, mám 5, 4. Takže to máš za 4, ale v tu chvíli už ty vezmeš to prkno, ale ho vyklepete ven, padá dolů, řítí se a už tam potom nepřekáží. Co Ruprecht? Jasně, ten mi ukazuje na nějakého borca, který zrovna teďka utíká pryč. Je to tak. Jo, jasně, jak je daleko ode mě? Cirka. 5 metrů. 5 metrů, takže prostě když udělám jako šup, no tak by to bylo. Můžeš ho brnout. Jo, ten. Ben! Jo! Jsou tam u sebe dva, ale jako dostává. A Királ ti ukazuje na záda. Ben! A ty vidíš vedle sebe dva utíkající lidi. Ajajajajajaj. Budu oběma. Sarač. Oběma? Jakože prostě... Dobře. Tak si nehází na útok, to asi nepotřebuješ. Prostě doběhneš za nima, ty vidíš, jak prostě jeden ten vesničan je úplně v pohodě. Je to normální vesničan. A prostě vezme měšťan teda. Prosekne jim prostě krky takhle ze zadu, znamená, vycákne krev, teď oni se oba zhroutěj. A vidíš toho třetího, který běží okolo. Ne, to byl můj kámoš! A rozebíhá se na Ruprechta. Co děláš? On ho zabil už? Nebo jo, jo, jo. Je úplně mrtvý, není zraněný, je mrtvý. Tak rosek mu krk a padá na zem. Dobíhám. Co mám dělat? A lečím. Dobíhám okamžitě k němu, chytám ho. Jo, o jedna. A sesílám léčivé ruce. Jak za 8. Za 8. Dobrá, tak na poslední chvíli to ještě stihneš, ale jenom teda díky té osmičce. Klikneš si dolů, okamžitě mu zacelíš ránu svojí mocí, která vychází, teď nevíš odkud. Hlavně, že vychází. A on začne zase dejchat. Co se stalo? A ten se teda k tobě... U tebe? Skočí němu, ježišmar, honže, díky spoziteli! Trošku se ocuk, no? Já se otočím na Kirela. Ty jsi nemyslel Boba? Ne. V tuhle chvíli se situace stabilizuje, tady v tuhle chvíli. Ty dva, co tam vysekávali ty dveře, tak pustí se, Kirela začne utíkat pryč. Ale ty jsou v pohodě. A ozývají se výkřiky z další části tohoto města. Prostě. Tady jste to nějakým způsobem zastavili, vypadá to, že... Už dál nebudou pokračovat v té činnosti, nevíš, tady zůstává trapit gardistu, to bych viděl ty prkna. V případě, že by sklapli dolů. A jak za váma z toho přívodí, tak ještě před váma z dochů se ozývají další hlasy. Zase chaos. Sejdeme se asi všichni teďka trošku k sobě. Jo, u sebe. Tu třetí pipno jsem vyřešil. Jo. Jak říkám, to už se tam přiběhli, tak už nebylo, už nemá, nemělo smysl házet znova. To už jste prostě vyklopili zase taky. Ruprechte, Morgaši. Tenhle most je to jediné, co dělí nemrtvé a nás. Jestli o něho přijdeme, už nebudeme mít nikdy tu šanci je zastavit. Ale bojím se, že to město padne. Jsou všude a je jich spousty. A co bariéry? Neměly tady být nějaký super mega kouzelný bariéry? Voda je stále posvěcená, ale z nějakého důvodu už můžou přes ní přelézt. No třeba proto, že si tam dají prkna. Jak můžou? Sakra, já jsem myslel, že jsou to nemyslící bestie. Jak můžou, a teď nás znát mý jméno, ten borec mě oslovil, normálně přišel a řekl, Ruprechte, jak může vědět, jak se jmenuju takovej zmrt. On na tebe mluvil? On na mě mluvil. Já ho chytnu. Klid, Ruprechte, pod tím se jeho. Klid. Zvím se na tebe, nejsou nemrtví. Ty to víš. To není možné. Nejsou nemrtví. Vím, jak vypadají nemrtví, bojoval jsem s ním a s tebou. Nejsou nemrtví. Toho jsem se trošku bál. Jestli víš něco, co nevíme my, tak by bylo dobré nám to říct teď. Mám tušení, co by se mohlo dít. Nejsou nemrtví, proto jsem chtěl ustoupit a nechci zabíjet. Oni za to nemůžou. Nejsou zlí. My jsme jezdili na výpravy do nemrtvého města a vždycky byli nemrtví a vždycky byli v plném rozkladu. Tohle je jiné. Viděl jsi, jak jsem to rozsekl, jak to stříkala krev a všechno? Tohle je úplně jiné. Tyhle ty bytosti žijou mnohem dál, ještě nikdy jsme se k ním nedostali. Slyšel jsem o nich jenom legendy. Ale proč jsou tady? A chovají se všechny, jako by je někdo řídil. Tak co je to s nima teda, sakra? To je nějaký prokletí, nebo vypili nějakou blbou pálenku, nebo... O co tady jde? Myslím, že Sargasova smrt
Sargasovo zničení, teďka se tady těžce podepíše. A tomu teda celému nějak jako nerozumím. A vím jedno, ty lidi nejsou mrtví a zabijení těch lidí, tady těch nějakých, mi nedělá úplně radost. Proto jsem chtěl ustoupit. Co budeme dělat? Když ztratíme most, už nikdy nemusíme mít tu výhodu, že nemrtví budou na druhé straně. Už nikdy nebudeme mít tak dobrou bariéru na obranu. Neruk. Prkna jsou zase ve městě! Pomoc! Co budeme dělat? Město může padnout, můžeme tady všichni zemřít. Na druhou stranu nesmíme ztratit most. Hele, a tak co kdybychom to zkusili? Jako zkusili to bránit, mezi tím by někdo připravil tu jako unikovou cestu, to znamená nějakou tu loď, a kdyby to bylo fakt hodně blbý, tak prostě naskáčem do lodí, vememe pádla prostě a pryč, odsaď. Fair point. OK. Fair point. Já budu řešit Prkna, ty svolej všechny lidi, ty máš tu svoji, že dokážeš řvát strašně. Udělej tady to, ty se snaž pomoct těm lidem, co je ještě útočí, já budu držet ty Prkna a prostě jsme se rozhodli, že budeme evakuovat celé město a prostě momentálně se stahujeme. Ale začneme stahovat ženy, děti a všichni, kdo můžou bojovat, ti budou pomáhat držet město co nejdýl, to půjde. Tak už když ho udržíme, dobře, když ho neudržíme, stáhneme se. Hele, a je tady nějaký kapitán nebo někdo, kdo tomu velí, kdo jo, by nám tím mohl... Jdeme. Ty už žvi a já se starám o Prkna a ty pomáháš. To udělám, no. Sesílám tím pádem, to muselo bolet, no. Sesílám teda hlas víry. Uh-huh. Teda běží dalším Prknům, kteří jsou někde asi podél řeky. To teda vybíháš, ty tady zůstáváš. Ještě napadne jedna věc. Co děláš ty? No hele, já se rozhlídnu a teď jsem z toho docela jako zmatený. Hele, já se zkusím rozhlídnout a zkusím, hledám nějakou velící osobu. Jako ne nás tři, ale prostě jestli je tam někde nějaký důstojník, někdo, kdo říká běžte tam, udělejte tohle. Prostě to chci jako najít a běžet za ním. Dobrá, takže ty budeš hledat, hoď si na inteligenci, pátrání, hledání, něco takového. Jasný, já chci na něco zkusit. Mhm. Když poběhnu k tím Prknům, já nevím, jak to udělat úplně, já bych chtěl prostě zkusit tu vodu z té řeky rozlít po tom břehu. Jestli to zastaví, jestli přejdu na ten břeh. Teď tady aktuálně žádný Prkna nejsou, že ty už to vyřešili. Budeš se posunout dál od kluků a tam řešit nějaký jiný. Protože ono evidentně z těch míst je o něco víc. A tam to klidně zkusit ale můžeš. No, asi nemá smysl už stejně. Takže prozadně běží Prknu. Jo. Tak, ty můžeš začít asi mluvit. OK, sešlu teda stvořitelů, ne? Sešlu hlas světla. Mm-hmm. A jak tam těch 10 vojáků, přijdu k ním nebo prostě už z dálky na ně volám. Chlapi, dva z vás zůstávají tady, když se objeví nová Prkna, strhnete je. Vy ostatní, sežeňte děti, ženy, všechny, co nemohou. Dostaňte je na tu loď a připravte ji k odplutí. Ale neodejdete, dokud nebude loď plná. A jdu a takhle tak prostě jdu dál, zase tak oni vyrazili. A jak procházím těma ulicema, tak řvu na ostatní. Všichni, kdo nemohou bojovat, běžte do doků, stáhněte se do doků, ženy, děti, stáhněte se do doků. A takhle procházím a jdu zároveň tak, abych je měl nějak na dohled, mm-hmm. Protože někdo na ně musí dávat pozor. Jasně, křičíš, hele, ti dva vojáci okamžitě poslechnou a koukají tam na ty Prkna. Já tam mám bonus do charizmy +5, základ mám +3. Asi to ani nemusí házet. Začínáš křičet, některý lidi vypadají zmateně, na některý to působí, na některý míň, ono, jak je tady teď chaos, ani nevíš, kdo z nich je zhouvá, kdo ne, teda respektive prokletej, tak. Já už teda a teďka si přicházím o tu ariéru. Ano, to ti postupně slábne. Nicméně těch skupinek chaotizujících. To je dobrý, ne? Chaotických. Chaosu. Skupinek v chaosu. To je vodem. Tak je míň. Nicméně ty dobíháš k dalším Prknům, nicméně tam odkud se tak křičelo. A ve chvíli tam přibíháš, tak zjišťuješ, že jsou tam další tři Prkna, jsou zhozený asi do řeky. Protože jedno se tam upírá, do druhého tam seká nějaký dřevorubec, prostě přesek. A skupina asi 6 lidí tak mezi sebou nese dvojici jiných vesničanů a nesou je k řece. A teď prostě se tam odsaď ozývá. Ne! Ne! Vyhoď to! Co dělá sekera? Tak tam zvučí teď tak nějak celkově. Dobrý, tak já, a je to u tu řeky teda už tady, je to tady zase víš nebo není? Je to tady vejš ještě pořád, no. Já skočím, když skočím do té řeky, na ten kraj, ne, jako, já můžu plavat, ale není tam jako moc vodná kraj, že ne? To je koryto. Je to koryto. No. Dobře, prostě jsem na kraji řeky a normálně jak vezmu tu sekeru a mám s ní čváchnout přes tu vodu, ať to je obstříkne všechny ty lidi, co nesou ty dva. Tak si hoď na... No, šikovnost.
Na útok. Na útok. Na útok je to přesně 20. Oj. Dobrá. Zabil z vodu. Cákneš tou sekerou do vzduchu, vidíš, jak ty kapičky dopadají na, na tu osmici lidí. A teď prostě... Začne vyvalí se tam kouř. A ta šestice pustí ty dva. Ta šestice, co mluvila, pustí ty no, dva? A ty se začnou zvedat a křičí ne! OK. Co děláš? Pak se v tom vyznaj. Pět, čtyři. Běžím k těm šesti. Aha. A pro mě zkusím zvednout ty dva a nést je směrem pryč od těch šesti. Atletiku. Špatná kostka. Jo, sorry. To je přesně 15. Přibíháš tam. Dva se ti postaví do cesty, normálně jako ramenama, ty do nich skočíš, protože jsi hodil 15, tak jenom prorazíš, oni odpadnou na strany, ty tam vezmeš ty dva až takhle do rukou a začneš je tlačit dopředu. V tu chvíli ale zezadu do tebe začnou jakoby bouchat, mlátit. Super. A máš to za dva útoky bez toho. Oh. První je za 8. No, to znamená minus tvojí pasivní. Hmm. A druhý je za 12. 8 minus můj pasivní. 3, 12, to je 7. Tak, ty zatím ty se rozhlížíš. Vlastně kousek od tebe je ta hlavní ulice, odkud se ozývá hlas. Držte liny! Běžte jim do sakra pro ty posily! Je nás tady jenom třetina, kde je zbytek? A je to ten strážný, je to ten kapitán, který byl původně na mostě. On asi stabilizuje situaci v té hlavní ulici a se drží, ale on tam nikdo nebíží, teda jo. Ale vidíš, že tam, nebo máš pocit, že tam asi teď momentálně nějakým způsobem se snaží zahradit cestu. Jestli, běžte někdo pro ně! Běžím tam, běžím za ním. Kapitáne! Ruprecht, jak vám můžu pomoct? Zkuste teď zastavit ten chaos v tom přívodí, musíme je odrazit a pak to vyřešíme. Jasný, v přívodí to řeší moji kamarádi, řeší to Borka s Királem. Tak ještě běžte na druhou stranu, já vám tady pošlu 5 lidí a běžte s nima ještě na druhou stranu města. OK, držte pozice, to zvládnem. A běžíš s nima teda. No, Ruprecht, kapitáne, co ty? Já budu procházet taky kolem nich, teda někde. A ve chvíli, kdy teda procházím, běžím za Ruprechtem taky, když vidím, že tam vyráží. A po cestě jenom na toho kapitána, aniž bych se kolem zastavil. V docích se připravuje loď na útěk pro staré a nemocné. Zkuste tam všechny dopravit, my je zdržíme. A běžím za Ruprechtem. A stále tím hlasem velkým, aby to měl šťávu. Jo. Tak jako z toho metru. Že no jasně, úplně a úplně zkuší krev. Jo, díky. Stále to duní teda. A on vidí, že promluví ke dvěma mužům, který někam utíká, ale furt tam stojí ten zbytek a prostě brání to. Co ty? No, mi už úplně dobře není. Ne, už krvácíš? Já krvácím už také. No nic, já udělám to, že vlastně jak jsem dostal teďka ten útok, tak si kliknu na koleno, protože už jako úplně nemůžu. A ty dva vlastně jak držím, tak jako ustrčím a řeknu, tak už musíte sami. Vytáhnu se jako otočím se, ale co vám. Jo, jakože kdyby něco, tak... Co vám, ale budu se bránit. Dobrá. A ta voda jim nic neudělá? Hele, stále ještě stojí. Vypadá to, že vrávoraj trochu. Připadá ti dezorientovaný, ale pořád jsou jako naživu. Jo. No, naživu. Jo. Já nechci na ně útočit, takže já jdu pryč prostě. Dobře, takže budeš mít prostě zvýšenou jako obranu v případě zaútočení, což nejspíš i dělat budou. Ty přibíháš k situaci, kde je jedno jediný prkno a vlastně pod dveřma stojí dva vesničani a nahoře v okně je další a drží v ruce nějaký dítě a snaží se ho jakoby vyhodit dolů. S tím, že z toho baráku vzadu se ozývají, z té místnosti nahoře se ozývají normálně zvuky. Pš, pš. A tam nahoře stojí vesničanka žena a drží prostě, nevím, asi pětiletý dítě a hází ho jakoby dolů, nebo snaží se ho hodit dolů těm, co tam stojí dole pod ním, ale ty ho chytají. A přibíháš tam. Máš zhruba 3 vteřiny na řešení. Jasně. Dva. Ujděte! Jako chci dovnit do těch dveří prostě. No. A chci spálit nějaký adrenalin prostě, abych se jako napustoval prostě. Ale proběhneš do dveří, v tu chvíli teda to dítě letí dolů a tam ho nějaký dva chytají a začnou s tím ustupovat. Ty vbíháš do baráku, vybíháš do schodu. Jasně. A přibíháš k místu, kde je prostě asi ta bytová jednotka a předtím prostě stojí dva chlapy a mají sekerama řežou do dveří. Tak jako se rozběhnu a zařvu za Černovou se a prostě doma na ně takhle jako naletím. Jednoho štítem a druhýho tím letím, prostě jako se rozběhnu, vyskočím a prostě chci je srazit na zem. Aha, dobrá. Jako dozad. Hoď si na útok. Jasně, dám do toho zuřivej útok, rozvážnost, tak se rozvážně rozběhnu.
Pojďte chlapáci, takže to máme. Pojď. To se mi líbí, takže to máme. To je tolik. 451. Nějaký bonus za rozběh třeba? Plus jedna. 28. Co chtěl? Jak? Chceš je zabít nebo ne? Jo, klidně, jasně. Jako prostě nepřemýšlím na to, jestli to přežiju nebo nepřežiju. Prostě. Jasně, ale prostě vyskočíš a já chci je to sundat, absolutně, prostě. Absolutně mistrovská rána, ty ho prostě vezmeš tím štítem, úplně ho prorazíš takhle ze zadu, zase kš, druhýho bodneš tím rapírem a probodneš mu takhle ze zadu, ze spoda prostě ledviny a píce. Zachrupí, co to děláš? A padá k zemi. Ještě si ověřím, že jsou mrtví oba dva. Jsou úplně mrtví. Dobrý. Sroptěj. Bani! Ticho. My jsme vás přišli zachránit! Ticho. Halo! No tak paní! Obejdu to za kliku. Tak to obejdu, tak jdu zase zpátky dolů. Já počkej. Rychle pršacu. Aha. Ježišmar. To dává smysl. Rychle pršacu. Moment. Ale mají u sebe měšce, v nich mají třeba 4-5 měďáků každý, má to dohromady stříbrnej. Má u sebe jeden, má u sebe takovou malou dřevěnou sošku, která ti připomíná trošku panenku. Jeden má u sebe, v kapse má hodně pilin, znamená vypadá to, že to byl nějaký asi dřevěnec normálně. A ještě můžu u sebe mít. Kapesník, jeden má kapesník. Ty krás. Jo, se věneš dolů, prošacuješ je, vezmeš si to teda asi. Se běhneš tam dolů pod barák, tam vidíš, že ty dva, co nesou to dítě, tak ho tak běží směrem k nějakému prknu k řece a ta ženská, která ho vyhozovala, tak teď momentálně má skáče dolů z toho okna. Hej paní, opatrně, ať si něco neuděláte! Dopadla na zem, zvedne se, podívá se na tebe, vidíš kalmý oči, otáčí se. Svatá matko mocká. Ve chvíli, kdyby dopadla, ty si nestih reagovat, protože... No jasně, no já jsem jako... Tak tě normálně chytne za ramena. A ty na tebe kouká. Tam, kde z nebe padá stříbro. Takhle tě odstrčí. Doprechte. A začíná utíkat ten prknu. Co děláš? To dítě už mají na tom prkně. Hej! Běžím za nima a... V tom běhu chci přezbrojit, jako rychle udat prostě tohleto. A vzít si lehkou kuši, kterou mám zavěšenou na tom, nabitou. A mířím na toho borca, co drží to dítě. Nebo oni ho drží jako dva, jako disu? No, jeden běží jakoby vepředu s ním a ten druhý běží za ním a pak je tam ta ten, co drží toho dítě, to dítě. Zkus to. Jako běžet. Zkus to. Tak. Hergot, fagot. Yes. Pojď za světlo. Nevadí. Najdi si vlastní hlášku. Za světlo. Za mořskou matku. Ok, zpracuji ke světlu. Za 13 plus 1. Trefíš ho normálně mezi lopatky. On zavrávra tam ten nějak tomuto a pustí to dítě, který jakby padá na to prkno. Pum, teď spadne na to prkno, teď se začne převažovat na druhou stranu z té řeky. Doufám, že umí plavat. Nicméně ten druhý přeskočí toho prvního, normálně ho čapne a začíná s tím běžet dál. Tým. Stoj! Ta ženská se rozbíhá proti tobě bez zbraní a prostě běží na tebe. Já ji chci prostě srazit tou kuší. Prostě jako, jak jsem tak jako byl zakleklý, tak se zvednu a prostě tou, jak běží proti mně, tak tu kuš vemu takhle udat. Jako, to se ti úplně přesně povede, ty srazíš. No mercy, jako prostě. Nicméně s tím svým rozhodnutím už bohužel ten další přeběh a už tam na druhé straně se koupí nějaký další jakoby prokletý a to dítě už mizí mezi nimi. Damn it! Tak, teďkon v tuhle chvíli, ty seš teď připravený na boj, oni na tebe začínají dotírat, ty se snažíš odrážet, ty teď jakoby lomcuješ lidi, burácíš, ty teď koukáš na to, jak vlastně ty poslední kroky s tím dětem, který si pomohl vlastně uníst, tak mizej na druhé straně té řeky a... Zablbal nevíde. Si pomohl uníst. Se v tom vyznej, vole, já jsem se, že jedni nemluví, oni mluví všichni. A v tu chvíli
Vlastně pro vás všechny tři se stane jedna zajímavá věc. Uslyšíte zase z nějaký hlásný tý věže. Ustupujou! A i ty vidíš, jak najednou prostě se zaseknou. A v jeden okamžik se všichni otočí a začínají utíkat jakoby k tý řece. To jsem takhle hrobníkovi z lopaty teď. A ty vidíš taky, že organizuješ to všechno a vlastně vidíš, jak se tam přesouvají směrem i k mostu a najednou se všichni zaseknou. A začnou se vracet zpátky. Ty vidíš to též. Normálně prostě ta ženská, kterou si odrazil, tak se zvedne a normálně skočí do řeky. A ti na druhé straně, který bude... Počkej, ona skočí do té posvěcené jo, řeky, do které všichni... A už nevyplave. Už se nevynoří. A ti, co jsou na té druhé straně, teď se byli to dítě, tak normálně vezmu to prkno, stáhnu zpátky a to se vrátí zpátky. Podaří se nám jednoho zajmout? Ještě rychle? Dělám... Mně by to mohlo se podařit. Hele... Já jsem právě taky chtěl někoho zajmout. No. Zkus si hodit. Na co? Na zajímání. Dobře. Povedlo se. Máš trojku. No počkej, tak mi řekni, ale a tak já ho chci... Asi s... Já ho chytnu prostě. Asi se silou, no. Tak 8. Plus atletika? To asi ne. Ale může být. Hele, držíš ho. Super. Jednoho. Tak já ho držím a doma ho uspím. Mám si uspět? Knockout, tady musíš, to je v pohodě. To by šlo. Tak, každopádně v tu chvíli prostě oni se stáhnou hromadně za řeku. Já ještě v tom rage, jak jsem tam jako na té jedné straně řeci hajzlové, nabiju a ještě tam zamířím prostě. Jako ale někoho tam asi i trefíš. To dítě. Možná... Nejspíš do ramene tam někdo chytne a prostě padne a může se zvedat. Já mi řekl... Jen počkejte, až si vás najdu! Je ta řeka široká, no, může tady, no? A zhruba 25 metrů, to jsem říkal. Tak se být dlouhá prkna. Byly. To jsou sedáci asi. Takže já vlastně tahám toho jednoho v ruce, druhé sekru tahám, protože už jako nemám úplně toho těch životu moc. A je mi zle, tak já jenom tím, že slyším, že ustupuju a vím, že utekli, tak já si jenom to teďka hodím na zem úplně všechno, ale tím si vlastně zraním, že mám 3 body adrenalinu, tak si vydajím všichni životu, které spálím. A jako odpočívám, no, ani mi je úplně dobře. Jo. Vy se asi stahujete směrem teda k tomu zbytku, kde tam je. Schromáždíte se asi v té ulici, kde teda teď začíná být konečně klid. S celým městem se přestávají ozývat zvuky. Myslím teda z té strany, ve které se bojovalo. A ve chvíli se tam nějak srovnají i ty vojáci, tak za váma přichází ten kapitán. Děkujem za pomoc. Bylo to... rychlý a nečekaně dobře pro nás. Dobrá práce, pánové. Co se stalo? Proč vůbec přišli? Uslyšeli jsme jedno zazvonění, tak jsme se okamžitě vyrazili zabývat řekou. No. Vůbec netuším, co se tady stalo pořádně. Oni už se dlouho jsou aktivnější za druhé straně mostu, ale tohle to je. Viděli jste, kolik jich bylo? To bylo neuvěřitelné. Co znamená aktivnější? Viděli jsme na druhé straně, že se i pohybujou, to se tady normálně neděje. Normálně jsou zalezlí, že občas nějaký dobrodruh přileze na druhou stranu a přinese si buď nějaký prachy nebo umře, že jo, ale tohle se ještě nedělo. Fakt ne. Navíc by mě zajímalo, kde sakra je zbytek vojska. Vás tady hrozně málo. Už jste někdy slyšeli z druhé strany hlasy? Že by se spolu bavili? Ne, vůbec. Tyhle mluvili? Slyšeli jste je, ne? No jenom... Já jsem slyšel něco jako Ruprechte. V jednu chvíli, ale to nevím, jestli jo, bylo od nich. Jo. Bylo to od nich. Ten jeden mi to říkal. Prostě normálně mě chytl a řekl mi to. V životě jsem toho chlápka neviděl a ten borec prostě se na mě obrátil mým jménem. Jak je tohle možný? Sakra, Kyraeli, ty jsi přece jenom muž víry. Ty jsi Kyrael? Říkaj mi tak. Tak to nám tě seslal stvořitel, že? Říká se to. Tak to jste dorazili opravdu včas všichni tři. Tohle chování je hodně zvláštní. Takhle se dřív nechovali, já jsem tady vyrůstal. Chodil jsem na druhou stranu mostu. Tohle jsem nikdy neviděl. A přišlo mi... Chovali se zvláštně, oni neútočili. Kdyby chtěli, tak nás převálcují. My jsme je nezahnali. Ne, stáhli se sami. A jestli přijou znova... A nás tady zůstane těchhle 25, tak nevím, co budeme dělat. Každopádně nejsou nemrtví. To jsme poznali. Něco je jinak. Ale možná pod nějakým kouzlem, nebo něco takového? Otázka je, proč ale přišli, když nás nechtěli dobít. Vzít lidi. Stalo se.
jsem tomu nedokázal zabránit, bylo jich moc. Prostě odnesli nějaký děcko. Já nevím, jestli přišli, aby si vzali nový lidi, nebo... Nerozumím to. Unášeli lidi? Jo, přímo jsem to viděl. Když to tak říkáš, taky jsem viděl, jak šest neslo dva lidi. Směrem zpátky přes prkna. Ale kam? A proč? Co s nimi chtěli dělat? Jakože, aby jich bylo víc? Co ti všechno říkali? Hele, byl tam ten chlápek, který se na mě přímo podíval a řekl Ruprechte. Přímo mě takhle oslovil. A pak, jo, to si vzpomínám. Byla tam nějaká ženská, ta, co unášela to děcko. Nebo pomáhala unášet. A podívala se na mě a řekla, počkej, jak to bylo? Tam, kde padá stříbro, kde z nebe padá stříbro, tohle mě řekla. Stříbro pády? Já fakt nevím. Prd tomu rozumím. A ženský už se neptá, nezeptáme. Stříbro pády jsou na jihu, nejsou? Tam, kde z nebe padá stříbro, tak to řekla. A tom jsem místě jsem slyšel v hodně, hodně starých spisech. Tam už se dávno nechodí. Do stříbropádu se nemůžeme dostat. Hele, mě většinou ženský říkají, ty seš ale hezký, nebo tobě to sluší, ale... Pardon, tak promiň, no. Chápu, že to asi nevhodný. Ale fakt přesně tady tohle to říkala. Tam, kde z nebe padá stříbro. Jestli to jsou ty stříbropády, proč by pane, mě... V tuhle chvíli přibíhá jeden z vojáků. Pan z vnitra města. Pane! Uklidni se, co se děje. Část z nich pronikla do města, nějaká skupinka. Jsou teď přímo tam? Co? Co ti myslíš? No, někdo viděl, jak skupina přelezla přes prkna, byli normálně ozbrojení a vypadali jakože, jako my prostě, akorát, že gardisti, jo, ne, vesničani a to a pronikli někam do města. Nikoho po cestě nezabíjeli. A jak je máme najít? Kde jsou teď? Nevíme, někde tam, uvnitř. Sundal se, kterou ona je pozná, ale potřebuji tvoji pomoc. Hlavně mě trochu jako pomož. No jo, jako, vole, ale... já se otočím na kapitána, aha, když jsem tady vlastně to řekl. My to vyřešíme. No. Ty se postaraj o to, aby jste začali obnovat tu bariéru na tom mostě. Jasně. A my jdeme vyřešit váš problém, který je vlastně teďka v tom městě. To, my to zvládneme, my víme jak. Kdybyste po cestě potkali nějaký vojáky, poslali tak je pošlete sem, mě by zajímalo, kde se sakra schovávají. Je nás dohromady asi 90, tady mám 20 chlapů, to znamená zbytek někde je. Mhm. Jasný. My to tady dá zkusíme udržet, kdyby náhodou přišel druhý útok, budeme se stahovat. A pošli ale určitě někoho k té řece. Jo. No, měli bychom ale chvíli vydechnout, než vyrazíme. Aspoň 3 minuty. Trošku se zpamatovat. Jo. Vytáhnu si nějaký rum. Jo, zatímco ty piješ, tak já sešlu kouzlo na léčení, vylečím ti 4 životy. A taky tu krátkou chvíli využiju k tomu, abych se trošičku... Abych si vůbec uvědomil, co se vlastně děje se mnou, co se děje jakoby s tím světlem a s tou divinitou. A povinuju se třeba 4-5 minut, fakt si jenom sednu a trošičku se zasoustředím. Herně to znamená, že se... Já se můžu pomodlit 3x denně krátce, uh-huh, za 30% many. Takže si trošku sednu a trošku si v hlavě srovnám, co se to vlastně děje, co se stalo a namedituju si tak 1/3 many zpátky, mm-hmm, přízně. Já se zeptám jenom toho kapitána, jestli mají... Máte ve městě alchymistu? Jo, ne, bohužel. Super, dík. Tady skoro nejsou teda. Já nevím, jestli... Já teďka to dám mimo, ale je v Líce alchymista je normálně. Takže, ale jsou tam nějaké lektvary na vylečení. Nemáme, jako. Jo, ale lektvary na vylečení, ale normálně by... Existují, ale jsou jako docela vzácné. Dobrý, tak to děláme znova. Kapitáne, máte ve městě alchymistu? Pojď si znova. A zeptej se, aby říkají alchymista, ale magister. Magister? No, město magister. OK. Já se rád otočím ještě na kapitána. Kapitána! To je náš denní chleba, to je každá série rád zeptat. Prostě ho nemá, vole. Já si myslím, že se nemusím tam. Není tady! Není tam. Kapitán se nebyl otočit, říká, kdybyste se nám chtěl zeptat, jestli tady je magister. Není! Konec scény. OK.
Slaneček! Klikněte. Mám to říct, vole.